Klik, kratomku, jakože zrazaduje. Vítejte u dnešního... Top 5 nečekaných schopností vašeho mozgu. No, tak to já nemám, ale můžeme to i zkuknout. ...jeho videa. Díky dlouholetému zkoumání člověka máme docela dobrý přehled o funkcích téměř všech částí našeho těla. Avšak mozek je stále tím záhadnější, čím více se ho snažíme studovat. Vzhledem k jeho složitosti není divu, že jeho studium je samostatným a plnohodnotným vědním oborem. V dnešním videu tak pronikneme hlouběji do vnitřního fungování nejdůležitější části našeho těla a zjistíme, že mozek je schopen dělat mnohem více věcí, než jsme dříve tušili. Tak se pohodlně usaďte a koukejte. A začínáme. Paťo, ahoj. Fuzik serus. Páté místo. Budování svalové hmoty. To moje nevěsto. To nič. Budování svalové hmoty vyžaduje dlouhé hodiny tvrdého cvičení a kvalitní jídelníček. Proto je pro mnohé z nás možná takový problém dostat se do formy. Možná vás ale překvapím a zároveň potěším tím, že podle výzkumů dokonalé postavy můžete docílit i pouhým přemýšlením o cvičení. Během vědecké studie na univerzitě v Ohio... Takže já se od 18 rokov chodím normálně ničit, ty kokot. A já mě stačilo rozmýšlet nad tím, že jak mi rastě biceps a věřit tomu. Můj život nemá smysl čet. Ideme to pustit. Během vědecké studie na univerzitě v Ohio sledovali 30 dobrovolníků. Polovinu z nich požádali, aby mysleli na to a soustředili se, jako by cvičili svůj biceps po dobu 11 minut denně, 5x týdně. A druhá polovina cvičení bicepsu fyzicky prováděla. Na konci se zjistilo, že u poloviny, která prováděla imaginární cvičení, se vyvinuly o 35% silnější svaly než u druhé poloviny, i když prováděla stejné množství skutečného cvičení. Čo? A podobných výsledků docílili i další odborné studie. Vidíš, jaký si koko, to jsem ti napal. Myslíš, že to funguje s cicinou? No tak to potom máme liek, pre některých nie. Lebo se ma pýtáte niektorí, že jak zväčší cicinu. Tak rozmýšľaj nad tým, jak ti rastie podľa mňa. To je úlet. To myslíte, že je pravda? Čo? Zase fetoval? No já nevím. Zdá se tedy, že ať už si pohyb představujeme, nebo ho skutečně děláme, aktivuj... To je blbost, to mi nehovorte. Páso druhý viděl si ús a ďou plán na rok 2027 v Egyptě. Pášo, ďakujem za dve, pozriem, nějaký TikTok, jasné, ďakujem za dve ešte raz, dokúkáme to tu a pozriem to určitě. Jste při něm stejné oblasti mozku. Jinými slovy, představa určitého pohybu nebo pouhá myšlenka vede k aktivaci stejných oblastí mozku jako skutečný pohyb. Takže náš mozek vlastně dokáže být tím nejlepším fitness trenérem, jakého si můžeme přát. To je halus. Čtvrté místo. Přirozený budík. Všichni známe někoho, kdo tvrdí, že má takový svůj přirozený budík, který ho budí přesně tehdy, kdy potřebuje. Takže ve finále nepotřebuje klasický budík, ale dokáže se prostě zbudit sám. Takový přirozený tělesný budík však skutečně může fungovat a dokonce si ho můžeme sami vybudovat. Stačí jen dodržovat pravidelný spánkový režim, který máme víceméně všichni, když chodíme do zaměstnání. Všimněte si, že za nějakou dobu, co si na pravidelný rytmus zvykáte, se začnete budit lehce před klasickým nastaveným budíkem a později můžete budík vyřadit klidně úplně. Podle výzkumu tento tělesný budík funguje díky stresovým hormonům, které mozek uvolňuje několik hodin před časem vašeho probuzení. Umožňují nám se postupně probudit, aniž by nás náhle vyrušil skutečný budík, což naznačuje, že náš mozek podvědomě budíky nesnáší, stejně jako my. Tomu to věřím, chalani, to je pravda. To je true, jo? Třetí místo. Hra na piano. No. Je všeobecně známo, že abyste si vycvičili mozek a byli v něčem dobří, musíte danou činnost dokola opakovat. Ať už se jedná o učení se nového jazyka, nebo třeba hraní na piano. Ovšem, podobně jako u budování svalů, i hraní na piano se dokážete naučit pouhými myšlenkami. Vezměte si například studii nositele Nobelovy ceny, Santiago Ramona y Cajala, který zasvětil svůj život pochopení vlivu mentálního cvičení na náš mozek. Již v roce 1904 vyučoval základním lekcím hry na piano dvě skupiny lidí, které neměly s nástrojem žádné předchozí zkušenosti. Zatímco jednu skupinu učil na skutečném piánu, druhé pouze říkal, jak mají pohybovat prsty a jak znějí jednotlivé tóny. Na konci lekcí zjistil, že obě skupiny se naučily hrát sekvence, které se učily na velmi podobné úrovni.
V 90. letech 20. století stejnou studii zopakovali další vědci, jen s dalšími nástroji pro mapování změn v mozku. Ke svému překvapení zjistili, že imaginární cvičení mělo na mozek stejný vliv jako cvičení skutečné. To je halus. Druhé místo. Předpovídání budoucnosti. Interakce mezi očima a mozkem je již delší dobu předmětem zájmu neurovědců a v posledních letech učinili hned několik klíčových objevů, kdy jedním z nich je schopnost mozku předvídat bezprostřední budoucnost. Zjistilo se totiž, že kvůli zpoždění toku informací z oka do mozku si mozek vytváří vlastní předpovědi toho, co se bude dít dál. A tato schopnost se s věkem a zkušenostmi zlepšuje. Předpovídání budoucnosti tedy vychází ze vzorců předchozího jednání, například ze známé trajektorie míče. A mozek pak dokáže s přesností vyhodnotit, kam spadne ještě dříve, než se tomu tak stane. V podstatě díky této vlastnosti se stále mírně díváme do budoucnosti, což nám vyjebal? Pomáhá mimo jiné se i vyhnout zranění. Jak s tím vyjebal? Vlastností vyhodnotit, kam spadne ještě dříve, než se tomu tak stane. V podstatě díky této vlastnosti se stále mírně díváme do budoucnosti, což nám pomáhá mimo jiné se i vyhnout zranění nebo smrti tím, že podvědomě předvídáme potenciální nebezpečí. Já podvědomě takto rozmýšlám, když jdem do letadla čet. Že je to piči. Mladý, ahoj. A proto tam nenastupujem. Proto jsem si už dvakrát z Malty kupil letenku a nikdy jsem tam nešiel. Dvakrát mi to vlastně uletělo. Len tak. Robo, ďakujem za 125 korun. Keď náhodou niekedy si urobíš výlet do Prahy, daj vedieť, bolo by super ťa stretnúť a hlavne tvoje auto, sorry. Aj tak, že Robo, ty chceš moje auto, nie mňa. No, aspoň, že si uprímný. Šéf, odík za 129 korun. Kam ja som v Prahe bol dva razy a to bolo na tisku dopíš, aby som sa strašne do Prahy. Tam niekde. Vrajte, je to tam veľmi pekné, ja nikdy som tam nebol sa poprechádzať po meste alebo tak. A všetky som bol, ako dva razy som tam bol a bol som tam dvakrát na letisku do píče. No. Bundička, ahoj. Robert poslal 129 českých korún. Keď náhodou niekedy si urobíš výlet do Prahy, daj vedieť, bolo by super ťa stretnúť a hlavne tvoje auto, sorry, D. Ďakujem za 120 korun ešte raz, šéfe. Povedomí. Také se vám někdy stalo, že jste měli takový divný pocit, že vás někdo pozoruje? Nebo jste cítili, že za vámi někdo jde a skutečně tomu tak bylo? Ve skutečnosti se tak děje, protože jsme dokonale schopni pozorovat všech 360 stupňů svého okolí. A i když jsou naše oči ve srovnání s jinými živočichy omezeny rozsahem svého zorného pole, náš mozek si dokáže pohled dozadu zajistit jinak. A to například pomocí sluchu. Studie zjistily, že náš sluch dokáže poměrně přesně rozpoznat i sebemenší pohyb v našem okolí, zejména v těch částech, které nevidíme. To v kombinaci s našimi ostatními smysly poskytuje mozku do značné míry přesný pohled na všech 360 stupňů toho, co je kolem nás. Zajímavé. Děkuji, že jste vydrželi a... Zajímavé. Zkus myslet...